praskne, ať praskne. Ať se prohne pod tíhou předku, ať se pokloní Ogunově železu a nastaví svůj krk. Žádám hlavu oblohy! Tančím na palubě do rytmu smějících se psů. V rytmu sválající hudby, jejíž tempo neznám, protože mám buben pod kůží. Ať se nebe vzdá. Položím na prkno svá obklíčená záda. Nabízím nohy k rysám. Oči mám nafouklé soli jako umírající zvíře páchnu. Ale pod kůží mám buben. Ať se jejich nebe vzdá. Ať se jejich nebe vzdá. Já vydržím. Ty, kdo provokují Oloru, naspálí Sangora popel. Vysuš všechnu vodu. Upal 50 námořníků, sem-li dceru otce, vysuš Sango všechnu vodu a spal těch 50 mužů, kteří mi šlapou po hlavě. Pour nous, comme il avait influencé contexte allemand, même au théâtre, ils ont parlé allemand. Et nos ancêtres, dans le 19e siècle, se sont décidés de parler tchèque au théâtre. Okay. C'était n'importe quoi, c'était mélangé avec allemand, on parlait tchèque, on avait le théâtre. Et là, nous voyons la couronne dorée, le théâtre national, c'est vraiment le cadeau de ce mouvement pour avoir, c'était un but, avoir un théâtre où on parle tchèque. C'est dans les universités et dans les théâtres où la révolution est née. Přivlekli nás sem, aby si osladili kávu. A my bychom měli navíc vylízat nebi jejich prdel. Není to naše vina. Není to naše chyba. Odpovídá mi pancelka, pé pušu. Pancelka, zavři pusu.